sees my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Takže dámy a pánové, já vás vítám u mého dokumentu mých 18 let. A jsme právě na místě, kde jsem se narodil a shodou okolností můj kameraman Petrosman TV neboli Petr Kus. A budu rád, když ukážeš lidem, kde jsme se narodili. Musím ale říct, že tuto porodnice už je tímto časem v roce 2021, jak vidíte, opuštěna. Co to znamená? Že jsme se narodili v docela raritní porodnici, takže pozor na to. A já vám tady povyprávím nějaký moje story, který chci, abyste věděli od mého narození až po nějaký ten 6. rok. Co se týče mých mladých let, což vím jenom z vyprávění, tak ve 2 letech jsem vlastně spadl nějakým způsobem na stůl a mám tady jizvu, možná to je vidět, nevím. No, jo, je to tam trochu vidět. No, a od 2 let mám teda tuhle jizvu. To je jediná nějaká zajímavá věc, kterou jako z té doby vím. A když mi byly 3 roky, což už si pamatuju jenom nějaký problesky, tak vlastně nedaleko odsud jsem chodil do školky. Ta školka, mám pocit, že je tam, někde v dáli. Tam. Možná ukážem záběr potom té školky. A tam vlastně nějaký moc příběh nemám, krom svý první lásky. Ano, první lásku jsem tam měl, nebudu zmiňovat jméno, nic, prostě jsem tam měl svoji první lásku. Řeknu jenom, že to bylo super a byl jsem prostě v té době docela spokojený, no. No ale potom se ten život začal kurva hroutit. A to je vlastně podstata toho dokumentu, že já vám chci říct, že i když máte život úplně extrémně na hovno, tak se můžete stát strongmanem, který zvedá 200 kg. Můžete se stát úplně čímkoliv. Můžete se stát i youtuberem, můžete se stát fakt úplně čímkoliv. Já nechci znít ego, ale prostě já jsem prožil takové věci, které většina z vás, si dovolím říct, prostě neprožila. Rozvod rodičů asi ano, ale nemyslím si, že jste prožili právě to, o čem teď začnu mluvit. Když mi byl 4. rok kvůli hádkám určitým v rodině, tak jsem začal mít hodně extrémní problémy se svojí psychikou, zvýšenou hyperaktivitu, dyslexii a zvýšenou nervozitu můžete vidět doteď, tu mám doteď. A ta je bohužel nevyléčitelná. A když mi bylo 5 let, tak vlastně už to fakt šlo do extrému. A ten extrém jako byl, že už jsem prostě dělal, co jsem neměl, byl jsem extrémně hyperaktivní, byl prostě neměl, dělal jsem, co jsem neměl vůbec, jo. A když mi bylo 6 let, tak jsem bohužel skončil v Dobřanech v Blázinci. Myslím, že většina lidí zná Dobřany jako Blázinec, tam jsem byl teda 4 měsíce. Díky bohu vylečili moji velmi zvýšenou hyperaktivitu, poměrně vylečili dyslexii, když ne úplně. A zvýšená nervozita mi bohužel nějak zůstala doteď. A to je nějaký story prostě za těch 6 let a jaký z toho plyne ponaučení. Já jsem ztratil úplně všechnu naději v tom Blázinci, že budu mít někdy normální život, dokonce jsem měl v Blázinci zůstat až jako do 18, což se naštěstí nestalo, jak vidíte. A co z toho plyne? I když si myslíte, že je všechno v prdeli, že už není naděje, že se něco otočí, tak neztrácejte naději, protože ta naděje se objevila, byl to jeden z mých rodičů, nebudu konkrétní. A díky tomu rodičovi, tak jsem vlastně tady, kde jsem teď. Tenhle rodič, tak nebejt něj, tak prostě jsem do těch v Blázinci. A tak no, a nejsem prostě tady a nenatáčím pro vás dokument. A plyne prostě z toho ponaučení, že
Nestrácejte nikdy naději, nikdy. I v ten moment, kdy si řeknete, je to konec, tady končí moje story. Ne. Nebuďte depresivní. Nemá to smysl, prostě i když se máte strašně na hovno, pokračujte v tom svém cíli dál a dál a jděte si zatím fakt hodně a hlavně nestrácejte naději, to je nějaké ponaučení z mého dětství, který jsem se naučil a tak. No a zde je ta školka, o které jsme mluvili, tady vlastně jsem chodil do školky, byla to super školka, byly to super léta, no a jestli chcete někam dát svoje děti do školky, jste v Plzni. Here. Takže zdar lidi, tady právě jsme teďka u mý školy, bývalý základní, 11. základní škola Plzeň. Za mě je super škola, ale měl jsem na hovno lidí, sorry. A řeknu vám nějaký story kolem školy, můžeme i u toho trošku chodit, protože to je trošku nadíl. Co musím rozhodně říct, tak v první třídě jsem byl šikanovaný, nebudu konkrétní tím, ale byl jsem šikanovaný, ale v druhé třídě jsem šikanoval zase, whatever. Kompenzace. No ale v druhé třídě přišel i kameraman, Petr Osman. V té době byl úplně retard, musí nejde, ale je to jeden z nejdůležitějších teďka v životě, rouchapa prostě je jeden z nejdůležitějších. A v první třídě jsme do okolností. A na tomhle hřišti jsem se stal nejrychlejším žákem na škole, ale jenom v první třídě, protože se mi to nepodařilo. Škola byla super, neměli jsme tady nejlepší družinář. Takže pokud máte dítě, který má nějaký dyslektický problémy, tak tady ta škola, jste v Plzně, tak tady ta škola je ideální. Tady učitelé jsou ty děti fakt hodný a teda pokud ty děti nebudou ty učitele srát, ale jinak budou na ně fakt hodný. No třetí třídě a čtvrtý třídě se nic moc nedělo, ale chodil jsem jakoby tady, ne na hlavní budovu, ale tady, což je družina škola. No a v páté třídě už jsme vlastně naposledy měli třídu C a nastoupili jsme se na hlavní budovu, kde jsme měli třídu B. A co bych k té třídě řekl? Nastoupili noví žáci, to už nastoupili teda i ve čtvrté třídě. Někteří byli super, některý jsem moc rád nepřijal a doteď jsem je nepřijal jako jednu osobu z 6. třídy, která nastoupila. A v 7. třídě tak se taky nic moc nedělo, ale v 8. třídě tak vlastně už mě ta škola základní přestala hrozně bavit. A v 9. už vlastně mě ta škola vůbec nebavila. Kolem školy není, co bych moc chtěl říkat jako veřejně, takže tady je jenom takový menší story a zhodnocení spíš té školy. Jako je to super škola, ale kolektiv jsem bohužel neměl nejlepší, to přiznávám. Ale byl tam Vůky, byl tam Petr Osman TV, byl tam můj jeden z větších fanoušků Martin Kobylka, kterýho můžu zmínit, takže jako byli tam super lidi. Patrik Pluhař nebo Lizeky, s kterým mám i nějaký videa, tréninkový video, který je doteď legendární i s Filipem a s Flotinem. A celkově to bylo super, školu jsem vlastně dokončil 36.2020 základní, takže zdar lidi, vítám vás teďka v Borském parku, je to super park v Plzni, je to hodně bezdomovců a je hodně uchyláků, ale jestli se musí počítat kort, pokud jsme v Plzni. A půjdeme vlastně k takový, dá se říct, památečnímu památníku. A teďka se budeme bavit o tom, co bylo, když mi bylo 7 až 10 let. Takže v 7 letech jsem vlastně nastoupil do školy. O škole už jsem vám vlastně mluvil. Všichni víte, že mě vlastně v první třídě šikanovali, bohužel. Nic moc se nedělo, krom toho, že vlastně v první třídě ještě nastoupil do třídy Vůky a v druhé třídě posléze Petr Osman TV, můj kameraman. Dobrý večer. Dneska už natáčíme i přes lepší vybavení, takže už je lepší zvuk, kamera, všechno. V 8 letech se nedělo doslova vůbec dětská, prostě v 8 letech fakt se nic nedělo. Když mi bylo 9, tak jsem pomalu začal mít pubert. Už tak brzo. Velký puberťák. Ano, a v 10 už ta puberta byla docela dost. Teďka vlastně vidíte, že natáčím v zimních měsících, protože většinu těch vzpomínek mám v zimních měsících. Vlastně ještě bych mohl zmínit, že v roce 2012 tak jsem
Tak jsem ve škole hrozně říkal, že bude konec světa, ne? Dominik, teoretik konspirační. Já říkám učitelce, bude konec světa, brácho, úplně. Boom a nebyl, jak všichni víme, jo. Jinak bychom toto netočili. Ne, asi, my jsme točili v jiný planetě, Na Marsu. A když mi bylo 10 let, tak jsem pomalu začal poznávat YouTube. A co bych řekl k YouTube? YouTube v roce 2014 byl něco úplně jiného než YouTube 2021, 2020, 2019, 2018, 2017, To chápeme. 2016. Fakt to bylo úplně něco jiného. A sere mě, že vlastně z YouTube se stala taková ta platforma, něco jako máme v CSku, takový interkontinentální, když to tak řeknu. Musím teda jako říct, že tady, jak je ten sníh a ještě ta příroda, jak je to mega pěkný. A už se dostáváme k další části mýho života a to je YouTube. Etapa number 2. Vlastně 28.12. jsem natočil svoje první YouTube video. Jmenovalo se Vítám vás. A co k tomu říct, byla to sračka a ten bývalý kanál se jmenuje David Husarcik, můžete se podívat. Všechny videa jsou tam smazaný krom Day in my life, kde jsem se chvástal svojí 6. přítelkyní, že... Ve skutečnosti byla první. No, ve skutečnosti to byla taková ta první, no, když se to veme. Protože... Těch 5 předtím bylo takových, že... Dětská láska. No jasně. YouTube 2014, prostě já byl úplně uchvácený, že existuje Minecraft. Fakt jako... To nechystám. To sledoval Gora, teda Nargona. Jo. To sledoval každý. Minecraftáka. No, ty vole. To jsou legendy. No a vlastně v roce 2015 to začalo být taky super a vlastně 2015 byl celkově pro YouTube asi nejlepší rok, si myslím. Jenže v roce 2016 se tu zjevil Míša. Vlastně se tady zjevil Míša. A vlastně od té doby YouTube jde tak doky, takže jsme skončili vlastně. Já jak vidím to YouTube, jak vypadalo předtím a vypadá, já nepobírám, co se za ty léta stalo. Tady se nám spavnuly reakční kanály a jediný reakční kanál reálně dobrý je Píta TV Rady a to je asi tak všechno. Vláďa možná. A Vláďa, ale ten občas přání, sorry Vláďa. Ne, že na mě uděláš reakci. Druhý, a hnedka až to vydáme, Dominik Husarčík, reakce a jeho debilní keci. Jo a tak Koloka ze Slovenska musím teda jako vyzdvihnout, ten taky dělá super reakce. A hlavně se nebojí někoho vyhlásit, jestli mě vyhlásí. No a vlastně v roce 2016 prostě přišel Míša, v té době to šlo do kytek. Ale musím říct, že v roce 2017 tak byl na YouTube podle mě asi nejlepší YouTube Rewind. Fakt se mi líbil asi nejvíc a nejvíc jako vychytal, co se na tom YouTube stalo. Jinak YouTube Rewind 2020 vůbec nebyl a nechápu proč. 2000 jo a taky vlastně Alan Walker. Jo. Alan Walker vlastně předtím mi dal i svůj jeden z nejúspěšnějších songů. No a co musím zmínit, tak určitě koukněte na můj dokument 4 roky, protože je to jeden z nejdůležitějších dokumentů, co se týče YouTube, proto tady nezmiňuji moc, co se týče mýho YouTube, ale co určitě musím zmínit, že jsem začal točit recenze, které mě dost proslavily a dali nahoru na filmy. Moje první recenze byla, myslím, Justice League. A vlastně teďka v roce 2021, tak tady máme rebootovanou verzi Justice League od Snydera, která bude mít 4 hodiny, takže... A která už dávno vyšla, protože tohle vychází v září. V roce 2019... Tak vidím ruku! Ta byla jedna z nejúspěšnějších recenzí na mém kanále, a to je na Avengers Endgame, která má nejvíc lajků a nejvíc shlédnutí a nejméně dislikeů, takže super, moc jsem za to rád, děkuju vám. A tady u té ruky dodělám vlastně story o YouTube a názor na současný YouTube menší. To je dobře, šite. Tak a teďka se vyjádřím vlastně k YouTube 2020 a YouTube 2020 u mě bylo nejúspěšnější, protože jsem strašně odběrů získal.
hrozně kanálů mi udělal hype, měl jsem 12-24 hodinový livestream a tak dále. Co k tomu mám říct, prostě bylo to super a vlastně 2021 jsem překonal národní rekord v nejdelším livestreamu na českém YouTube, 32 hodin, takže jsem spokojený. Co bych dál řekl, tak určitě YouTube chci, aby se změnilo, určitě chci tu reakční kanály, jsou důležitý, aby prostě ty kokoty, kteří tady jsou, takže koho by se měli určitě vyhlásit? Vlčku. Žádný 13 nebudou. A hlavně tady ať už nejsou žádný klauni a žádný vlčci, který volí 13. A to je moje nějaké vyjádření k YouTube a k dění kolem YouTube, nějaká moje historie z YouTube. Pokud chcete znát moji historii z YouTube, tak koukejte na 4 roky dokument. Ten dokument je oproti tomu dokumentu úplnej Lidl, ale dost tam toho, dost dobrý pointy tam říkám. A dělal jsem to dlouho, ten sestřih těch určitých scén mi trval kurva dlouho. A budu rád, když se kouknete, dáte like a to je asi všechno, co bych řekl k YouTube. Takže já přeju YouTube, ať se mu víc daří, ať tady YouTube neomezuje lidi, protože co si budem, i mě YouTube omezuje. Takže já se teda s váma loučím, co se týče YouTube, takže bum. Takže teďka si budeme povídat o vlastně životě od mých 11 do mých 15 let. To je asi nejvíc nabitý téma. Až potom teda je hodně, jako bych řekl, asi nejvíc nabitý, co vás asi nejvíc zajímá. To jsou takový ty 3 poslední roky, jako do 18. A v 11, tak jsem, jak jsem už říkal, začal natáčet na YouTube. To není nic zajímavého. Jo, a vlastně rok 2015 byl super, protože jsem poznal v Rokycanech na koupališti hrozně lidí, jako kamarádů, s kterýma se už bohužel teď moc nebavím, ale vlastně je znám doteď, což je úplně šílený, že je znám vlastně od svých 11-6 let dozadu prostě a to je insane, jo, nebo teď už 7 pomalu. A strašně mi to přijde super. V 12 se nic moc nedělo, co si asi tak vzpomenu, asi fakt nic. Akorát jsem měl v 12 nebo v 13 2 vztahy, 3. Podváděl jsem, bohužel jsem podváděl a taky jsem za to hrozně zaplatil, protože dalších 5 let jsem neměl žádný vztah, dalších 5 let jsem neměl ani jeden vztah. Tak, tudíž, jak můžete asi pochopit, cca v roce 2020 už jsem vztah měl, který byl pofidérnější. Ano a v 13 tak jsem vlastně víc ještě rozjížděl YouTube, poznával jsem YouTube, byl jsem takový to klasický kido, který koukal na všechny možný píčový krom kvalitních videí. Jako dneska všichni ostatní. A Minecraft, ale to není píčovina. To je moje dětství, takže jako... Ať si říkal, kdo chce, co chce, CS a Minecraft moje dětství, no. No, podobně. No. Když mi bylo 14, tak už jsem byl hodně takovej... Tak jsem byl dost svině, upřímně. Hodně lidem jsem ublížil, zejména... Mohu potvrdit? Ano, zejména i tady kameramanovi. A v jednu chvíli jsem dokonce neměl bez prdele ani jednoho kamaráda, Já jediný jsem s ním pak vydržel. Jo. V jednu chvíli prostě se mi úplně svět rozto a úplně mi přeplo. Já si totiž stojím za tím, že nemůže být člověk ani dobrý, ani zlej, ale prostě je něco musí být svůj. Ano. Někdy musíte použít zlo, někdy dobro, prostě. Nesmíte se přetvařovat. Ano, přesně tak. Dělejte, to se vás baví, nepřetvařujte se, chovejte se tak, jak jste přece přirozený. Přetvařování je to špatný, lidi si moc radíte. Dominik si to prožil, není to dobrý. Přesně tak. Takový malý slovo ke mně. Jo, a byl jsem i lhář hrozný, jo. No, to si můžeme říct třeba o 15 o Aničce. No, jsem si vymyslel imaginární holku a tvrdil jsem, že jsem s ní měl sex, no. Ano, až takové klipu jsem byl. Ale to slovo musíš vypípnout, protože to už YouTube banuje. Já vím. Takže, bohužel no. Ale v 15 mi nějak došlo, že se mi vlastně všechno rozpadá, ale ještě jsem chvilku svině byl.
a začal jsem cvičit. Mezi 14. a 15. rokem jsem začal posilovat. Takže o posilování se budeme bavit v jedné určité části a to teď úplně přeskočím, i když je to vlastně teďka tyhle ty poslední roky asi ta nejdůležitější. Já abyste věděli, jak tady chodím. Já tady chodím by the way nějak takhle. Protože chodím bokem kvůli Dominikovi. I když poslední rok je to vlastně, dá se říct, moje všechno. Když by bylo 16, tak začala, dovolím si říct, moje největší přeměna v životě. A to díky tomu, že jsem měl Florentina Krasničiho, neboli Flotina 94, kterého všichni známe, jako trenéra, který mi naučil dobře kulturistický trénink. Tady musím zmínit, že opět tady se víc rozeberu ve fitkové části i o dalších lidech, kteří mi dost pomáhali. A vlastně na Strongmana nemůžu říct, že jsem měl přímo trenéry, ale měl jsem 2 hochy, doslova hochy, který dost spolupracují s Honzou Krasinským a mají jeho zkušenosti, takže díky nim jsem vlastně i ty zkušenosti přebral já. Takže jste díky nim lepší člověk. No, spíš má lepší techniku. A potom jsem vlastně poznal ještě How to Beasta, což je jmenuje se David jinak, jako můj táta paradoxně, a to je člověk, který se vám snaží, aby vaše ego nebylo ani malý, ale ani velký, ale aby bylo prostě, abyste byli se sebou spokojení, byli jste extrovertní, protože já byl introvert, to hodně lidí neví, a díky němu jsem teď extrovert, takže nebojím se tady na veřejnosti točit a zařvat. Takže absolutně nikdo není, ale... No ale... Pěkná říčka. V několika záběrech lidi byli, jak jste si mohli všimnout, takže nemám problém točit žádné videa vlastně, jo. Takhle na veřejnosti, ani prostě řvách na veřejnosti celkově nemám nějaký problémy, introvert. Teďka asi dokončil s tímto, tak vlastně moje změna finální byla, že vlastně jsem měl nepodstatné věci, nebo nepodstatné věci mám už téměř u prdele. Ještě některé věci, jako já jsem hodně detailista, takže detailnosti hodně řeším ještě a toho se chci zbavit, i když je to těžký, protože když jste detailista, kurva, to je fakt. A to je moje vlastně finální změna a do té doby jsem došel takhle, že jsem extrovert a nebojím se na veřejnosti točit, mluvit s lidma. Mám strašně přátel, kterým děkuju, tady Petrosmanu TV, Vůkymu, Zoje, Filipovi. Strašně lidem, mám strašně lidí kolem sebe, já jsem za ně hrozně moc rád. A jsem rád, že vlastně oni vidí, že já jsem pro ně vhodný člověk, jako kamarád a s mnoha jsem nejlepší kamarád, tyhle ty lidi, který jsem vyjmenoval, jsou mý nejlepší kamarádi. Dále Flotin, Tomáš Posolda, Petr Svátek, hrozně lidí, Lukáš Dvořák, Tomáš Světlík, prostě hrozně lidí, děkuju vám prostě všem. Jak Lukáše a Tomáše sledujte, jsou to fakt super lidi a pokud chcete nějaký dobrý hlášky, jako má Zeman, Lukáš Dvořák.
Sorry Lukáši, ale je to pravda, ty tvoje hlášky, ale to se ty vždycky z toho chcípnou. A chtěl bych vlastně takhle i poděkovat fanouškům, protože wow, díky moc všem. A finální verze mě. Dámy a pánové, vítám vás u vlastně části, kde budu mluvit o tom, jak jsem začal cvičit, jak jsem začal posilovat a jak se stávám pomalu amatérským strongmanem a powerlifterem. Takže, kde bych určitě začal, je rok 2018, kdy mě Flotin, vzhledem k tomu, že v té době cvičí doteď, namotivoval, abych šel do fitka, takže první fitko, který jsem navštívil, byl Fitness Aura v Plzni, s kterým nemám krom lidí nějaký větší problém, protože lidi v Auře, budu upřímný, nebyl tam kolektiv úplně nejlepší, bohužel. Ale to se stává. Ale jako zacvičit jste si tam v klidu mohli, kulturistický trénink, jo, takže chill. O čem určitě chci ještě se dál zmínit, tak je vlastně, že jsem rok cvičil úplně na hovno. Respektive jenom pumpičky, takže stroje a hovna. Činky fakt málo a to jenom rukou. To mi došlo, že jako ruce musím aspoň cvičit činkama, normálně tvrdou váhu. A potom jsem v dubnu 2019 navázal spolupráci s Flotinem, která trvala vlastně až do roku 2020, nechci lhát do kdy, ale pokud se můj mozek nemýlí, což si myslím, že se nemýlí, tak to je... Jo, tak spolupráce trvá do srpna 2020. Co jsem se naučil? Kulturistický trénink, jak si poskládat jídlo, jak hubnout a co stravovat celkově. Tu ty 4 faktory jsou dost důležitý pro kulturisty a celkově pro nějakou menší udržovačku, takže to jsem se od Flotina naučil. Ale neměl jsem se odkoučit strongmany ani powerlifting. A to je sport, kterýmu jsem začínal čím dál víc přijíždět na chuť. Strongmany jsem začal plně dělat v září 2020. Jenom nějaká recenze Flotina. Je to super trenér na kulturistický trénink, na stravu, a na powerlifting, protože sílu vám dokáže dát vysoko, ale co můžu říct kolem strongman tréninku, tak tam bohužel nemá žádné zkušenosti, že tam vám neporadí, takže pokud chcete být vyloženě strongman, tak se musíte poptat někoho jinačího. V současné době můžete mě, ale já vím jenom základy u strongmanů a pokročilejší věci, jako například nějaký doplňkový cviky taky vím, ale nějaký hlubší věci, to se ptejte třeba Honzy Krásy nebo strongmana, který to dělá na úrovni. No, takže v září 2020 jsem začal dělat strongmana aktivně a powerlifting, což znamená, že vlastně se věnuju jenom 3 základním cvikům. Samozřejmě tam dávám nějaký doplňky, aby záda neochabily, a celkově dávám i rumunin, aby zadní nohy byly v pohodě, a celkově prostě tam dávám, jak to mám. Mám strongman trénink a powerlifting trénink, který se od kulturistického tréninku strašně liší, hlavně ten strongman. A u strongmanů nemusíte až tak řešit techniku na závodech, což je jedno z plusů, který je u mě dobře. A u powerliftingu zas naopak a musíte řešit hodně techniku a pilovat ty 3 hlavní cviky a dělat na nich fakt jako pilně celoročně. Což se mi daří, bohužel bench mám extrémně slabý. Podle slov několika lidí, i Filipa, tak se to časem spraví, Filipa Grzenára teď myslím. Filip mi říkal, že vlastně je to zranění v rotátoru, který jsem utrpěl minulý rok v lednu, takže před rokem. Já to natáčím v lednu 2021, že v roce 2020 jsem utrpěl zranění rotátoru. A prý než se to dá dohromady, může to trvat třeba i 2 roky. Takže benče budu mít slabý a mám slabý, doháním to dřepama, který taky nemám nejsilnější, ale už se pomalu vracím na nějakou slušnou váhu, která je okolo 150. Včera jsem dal úplně v pohodě 110. I s hloubkou úplně v pohodě, prostě i nahoru. A
mrtvolou mám nejsilnější a tam jde nejlíp, tam jako mám progres furt a tam se vůbec jako progres nějak nemění k špatnému směru, no. Tak. A teďka v současné době to vlastně se věnuju jenom strongmanovi, tu ten rok budu mít čistě jenom strongman závody, ale budu jich mít fakt hodně. Pokud budu v Klatovech na amatérských závodech, budu v Brně na amatérských závodech, budu na Golemovi, pokud to půjde tak. A další věcech, které budou hlavně v amatérech, protože nejsem na úrovni strongman a dlouhou dobu nebudu, možná i víc jak 5 let třeba. Co se týče trojboje, to je jedna velká neznámá, ale pokud to vyjde, tak tu ten rok půjdu na mistrovství Evropy. Ale to je hodně velká neznámá. A to bych šel přímo v září, vlastně pár dní po dokumentu by to cca bylo, takže už mi bude 18. A kam teď směřují moje plány, co se týče fitka, upřímně výš, co nejvýš. Chtěl bych se stát mistrem Evropy v trojboji, chtěl bych se stát profesionálním strongmanem do budoucna. Jsou to velké cíle, ke kterým se dostat bude velmi obtížné. Co se týče nějaký mý práce, tak chci být fitness trenér, o čemž mám za prvý od Flotina něco mám od Filipa, něco mám z Filipovou knížky, něco mám z Beranovou knížky, něco mám z rad, z YouTube videí, něco mám ze studií, které téměř denně studuji různé studie o různých věcech, co se týče kulturistiky, strongmanu, powerliftingu. Za 2 roky si budu dělat trenérský kurz. A budu fitness trenér, no. Takže to je moje budoucnost, kterou plánuju v tomhle sportu s profesionalitou, pokud se tam dostanu u strongmana. A s mistrem Evropy, s titulem mistra Evropy bych chtěl odcházet cca před 30. rokem. Je to hlavně z důvodu potomků, protože nechci, aby měli otce, který bude prostě úplně zničený ze závodu, protože vzhledem k tomu, že mi je 18, cvičím 4 roky a moje tělo už v tuhle chvíli má za sebou 2 vážnější zranění z fitness, což je rotátor a bedra, tak je to kurva blbý. Mám za sebou za 4 roky už 2 zranění. Není to úplně na úkor techniky, spíš je to na úkor váhy a přetížení těch určitých svalů, nebo rotátor jsem si teda udělal sám svojí chybou, protože jsem čurák, ale ty bedra byly prostě už přetížením z těch těžkých tréninků, protože já jsem dennodenně zvedal strašný rance. Já jsem třeba v jeden den měl axel mrtvoly, kde jsem zvedal 180 a druhý den jsem měl mrtvoly, kde jsem zvedal 200 a to prostě je potom pro ty záda a úplná mrda. A to je všechno, co bych asi chtěl říct. Takže tohle je něco kolem fitness. A v budoucnu bych se chtěl stát profesionálním strongmanem a mistrem Evropy, nebo klidně mistrem světa v trojboji ve svý věkový a váhový kategorii. To je můj cíl.
je pro mě dobrý kámoš a jde s ním dobře zahrát a pokecat. Jeho názory jsou inteligentní a mají smysl. Dosti s nimi souhlasím. Je vidět, že Dominik má srdce na správném místě, protože je to dobrý člověk. Tak za mě jsi strašně fajn kluk. Vím, že z toho měl hodně špatného v minulosti, ale zase každá špatná věc je k něčemu dobrá a myslím si, že ty blbý situace si zvládla velice dobře a myslím si, že ti to dá ty špatné situace do života nějaký zase dobrý, takže příští situace zvládneš mnohem líp, než si zvládl tuhle. A prostě za mě jsi skvělý kluk, takže buď takový jenom dál. Takže moc si cením tvý osobnosti, považuji tě za svýho bratra. Jsem rád, že jsi mi vlastně ukázal vlastně, v podstatě jsi mi ukázal vlastně, co dělat v mém budoucím životě. Cituji slova Jakuba, neboli na Instagramu TKVR Lipton. Na Dominikovi je nejlepší to, že vše, co dělá, dělá s plným nasazením. Nebojí se zariskovat a dává do toho maximum. Nebojí se pádů a překážek a to se jen tak nevidí. Dobrá věc na něm je také, že si stojí za svým názorem a není jen další ovce. Přijde mi také jako opravdu hodně obětavý člověk. Takovýchto lidí je opravdu málo. Psal jsem to, jak to vidím já. Cituji slova Niky a Karla. Takže Dikosaure, jsi hrozně v pohodě kluk a jsme rádi, že jsme mohli poznat někoho, komu můžeme věřit a s kým se dá normálně pokecat a zasmát. Známe si sice pár měsíců, ale vypadá to, jak kdyby jsme se znali 2 roky. Ve spoustu věcí jsme si pomohli, jak my tobě, tak ty nám a toho si vážíme. Máme tě rádi a ráno v 9 před školou. Nikosaurus a Karlosaurus. Cituji slova Zoe. Ale jsi super trenér a jsi super kamarád, kterého mám ráda. Jsem ráda, že mě trénuješ a motivuješ mě v cvičení, protože bez tebe by jsem nebyla tam tak daleko, jako jsem. A doufám, že tě tento rok uvidím. Dominik, co bych o něm mohl povědět? No, je jeden z mých nejlepších kámošů, protože se mu dá svěřit a dá se mu věřit. Jeden z mých prvních svěřenců, ale má se ještě toho hodně co učit. Například někdy má ve zvyku dřív mluvit než myslet, ale ten problém má každý a z toho vyroste. A to se nějak podá, ne? Časem. Jsme přeci lidi, ne? No, takže názor na Dominika Husarčíka mám takovej, že je to jeden z mých nejlepších kámošů. Znám se s ním už od základky od 2. třídy, vlastně od poloviny 2. třídy, to se dozvíte všechno v dokumentu, vlastně ve kterém je i ta nahrávka. A Dominika mám rád z toho důvodu, jasně dobré pokecání, je k vám jakoby, ne vždycky, ale teď už spíš vždycky je k vám upřímnej. Co bych dodal dále, je to, že když chcete s něčím pomoct, Dominik vám pomůže. Poslední dobou už je celkem postivej a jelikož se k nám chová slušně, tak ani já už nemám problému pomoct. Dřív vlastně taky nějaké problémy, ale dneska už podívám kameramana pomalu za docela dobrou cenu. Je to félák, nemám s ním problém. Přeju mu hodně štěstí do YouTube. Tak, podľa môjho názoru je Dominik veľmi v pohode, fajn chalan. Spoznal som ho cez sociálne siete, kde Dominik pôsobí už dlhé roky, prednáša svoj názor, ktorý je veľmi subjektívny a s ktorým sa aj ja sám častokrát stotožňujem. Dominik má svoju charizmu a myslím si, že keď vydrží, tak či už v súkromnom živote alebo na sociálnych sieťach to môže dotiahnuť naozaj ďaleko. Dominik. Tyjo, popsal bych ho asi 2 slovy. A to kamarád a motivace. Kamarád, protože vždycky pomůže v nouzi. A to jako, já myslím, že jakoukoliv nouzi mi pomůže projít. A vzor nebo motivace, protože vlastně myslím si, že Dominik je jeden z těch, který si prošel asi největší změnou. A když to řeknu hnusně, Dominiku,
tak prostě z hubeného chudáčka se stal prostě týpek, který je 2x větší jak já. Prostě obrovský respekt k němu mám a jak říkám, je pro mě motivací a kamarádem. Dominik je super kámoš, je cílevědomý, vtipnej. Určitě jsem rád, že jsem ho poznal. Co se týče jeho tvorby na YouTube, tak určitě v porovnání s jeho prvním videem se určitě hodně posunul a myslím, že se posune ještě víc a určitě se na to těším. A určitě mě taky inspiroval tím, jak začal cvičit. A to je asi tak všechno. Takže co si o tobě, Dominiku, upřímně myslím, jsi dobrý člověk, je s tebou sranda. Líbí se mi na tobě, že jdeš za svým snem, to se stát být trenérem a mít své svěřence. Já ti fandím a doufám, že se dotáhneš hodně daleko. Co se týče negativních věcí, hele, to musíš zjistit hlavně sám, jaký jsou tvé nedostatky nebo jaký máš problémy, ale za mě občas to ego a hlavně, já ti dám jenom upozornění, buď hlavně připravený na svět a na život, co se ti naskytne, protože jsi ještě hodně mladý a budeš mít hodně překážek k tomu snu, který si chceš dát. Ale jenom pravý chlap tyhle ty překážky překoná a zvládne to. Takže to je asi tak. Čau Dominiku. Ale chci ti říct, jsi fakt největší bourač. Jako fakt, mám tě rád, jsi fakt nejlepší kamarád. A doufám, že budeš pokračovat v tom, jak točíš na YouTube. Jako tvoje videa jsou fakt nejlepší, jako fakt na ně koukám rád. A to bude asi všechno. Cituji slova Gora 488. Tak já osobně mám dobré zkušenosti, hraje se mi s tebou dobře, je s tebou sranda a celkově seš prostě v pohodě. Jenom je škoda, že prostě nemáš víc času. Nevadilo by mi hrát třeba každý víkend, ale chápu, že za to nemůžeš. Dominik je podle mě fajn týpek, který si jde za tím, za čím chce a neřeší, co se o něm myslí ostatní. Cením ho, že se nebojí na streamech mluvit o těch nejkontroverznějších tématech a že všechno říká na rovinu. Párkrát se mi stalo, že jsem s ním extrémně nesouhlasil, ale Dominik je dobrý v tom, že váš názor vždycky respektuje. Proto se s ním dá úplně v klidu bavit o čemkoliv, i když se na něčem neshodnete. Obecně podle mě je Dominik fakt fajn týpek a jsem rád, že jsem ho nějak tak poznal. No tak já jsem Petr Osman TV, jsem kameraman tady Dominika a chtěl bych říct nějaké své pocity z natáčení. Chtěl bych říct, že bylo to trochu dlouhavý, ale stojí to za to. Výsledek si myslím, že bude dobrý. Vlastně Dominik vám řekl celou svoji životní cestu, jak se tím prošel a já jsem se něco nového Dominika dozvěděl. Třeba to, že ho opustila matka, to jsem doteďka třeba nevěděl. A myslím si, že jak řekl Dominik, ty ponaučení, to je jako dobrý, nikdy nevěř, nebo věř, ale prověřuj. Že prostě někdo ti může nakecat nějaký sračky, ty mu věříš a pak ti každý pošle do prdele doslova. A nebo když vám někdo řekne nějaký názor, prostě špatný o vás, že nejdete žádný kamarády, nikdy budete mít rodinu, tak na to serte, protože oni vám akorát závidí, že jste trochu populárnější, anebo že prostě máte pravdu a on se mýlí. Jo, co bych chtěl jenom dodat, promiň Petře, že ti do toho skáču. Petr za tohle dostává finanční podporu, je to z důvodu toho, že i už natáčíme za vybavení, který je poměrně drahý. Ano. Ta finanční podpora ta není raketová, já neplatím úplně na nic, to si zase nemyslete. Cenu můžu asi říct. Za celé natočení dokumentů dostane 600 korun a ještě za přidání titulku 200 korun, takže celkově 800. Ano. Neplatil bych mu, kdyby nebyl na úrovni. Já si myslím, že je na úrovni, protože ty záběry jsou fakt kvalitní. Neříkám, že jsou od profesionálního, Petr není profesionální kameraman, ale je to dobrý kameraman. Amatérský kameraman. Ano, přesně. By the way, můžeš tady natočit tu čtvrť, jak jsme tady. Tady to vypadá na Ukrajině, ale nejsme na Ukrajině, nebojte se. To už by tady tancovali Ukrajinci, ale to už by to vypadalo tady možná impresivně hodně. Děkuji Dominikovi za natáčení, že jsi mě pozval jako hlavního kameramana a překladatele do anglických titulků. Děkuji moc za pozvání. Pic. Takže vítám vás lidi, teď vám vlastně popovídám, co bylo v roce 2020 a co ještě teďka v roce 2021, co teď bylo. Je to poslední část, o který se budeme bavit
A tohle je vlastně takový závěr dokumentu, že v roce 2020 se strašně super vyvinulo YouTube. Hrozně fanoušků přibylo, takže díky moc. Měl jsem konečně vztah po dlouhý době, který se bohužel nevydařil. A super dalších věcí. Koupil jsem si, co jsem chtěl, dokonce jsem udělal cosplay Jokera, a to hned dvakrát. Byl jsem na Prague Comic Conu, byl jsem na Batman Day a celkově ten rok byl fakt super. Kromko. No, bohužel 2020, krom té korunky byl na hovno. 2021 začal úplně na hovno. Přišel jsem o hodně blízkých přátel, hodně lidí se změnilo k horšímu, bohužel, kolem mýho okolí. A co bych dál řekl, určitě nějaký ponaučení z tohoto dokumentu. Nikdy se nevzdávejte, v žádný moment ve svém životě se nevzdávejte, nemá to smysl. A vzdávat se není moc moudrý nápad. Takže to je jedno z ponaučení. Další ponaučení, někdy serte na názory ostatních. I když vám někdo říká, že to nedokážete, tak v ten moment je právě ta chvíle, kdy to dokážete a dokážete to, jak budete chtít. Ale mě třeba v 16 říkali, že nedokážu zvednout 200 na mrtvolu, v 16, a zvládl jsem to. Sice ta technika nebyla úplně nejlepší, co si budem, ale zvládnul jsem to zvednout. Mám neoficiální národní rekord na double deadlift ve svém věku a ve svý váze, což bylo 86 kg ve věku 16 let, 310 kg na double deadlift. Což znamená, že 2 lidi tahají mrtvolu. Jo, další ponaučení z tohoto dokumentu je, že přátelé a rodina prostě jsou všechno a bez nich se nikam nedostanete. Kdo si nalhává, že se bez přátel nějaký sám je chudák. No, a bez přátel a rodiny někam dostane. Není to tak. Jedna z událostí, která se mnou teda otřesla před 2 lety, nebo 3 už skoro, tak je vlastně, že mě jeden z rodičů opustil. Můžu asi říct, že to byla matka, bohužel. Důvody neznám a nějak to nehrotím, hele. Ten život mě naučil, že prostě i v tu nejhorší chvíli musím zůstat pozitivní, což je vlastně další z věcí, která je dost podstatná. Musíte zůstat pozitivní i v tu nejhorší chvíli, která může nastat, a může nastat několik špatných chvílí. Jo. Může to být rozchod, může to být rozvod, může to být rozvod rodičů, může to být celkem hodně věcí, a to je další ponaučení. Tohle je vlastně, co ten dokument vám má dát, ne úplně moji historii, tu samozřejmě taky hodně lidí zajímá, ale spíš to má dát nějaký ponaučení. Taky jsem tento dokument mířil na anglickou, nebo respektive světově ho mířím, takže guys, like and subscribe please. A co dál říct, no? Je tohle konec tohoto dokumentu, já děkuji, že jste ho sledovali, byl to super dokument. Hrozně děkuji kameramanovi Petrosmanovi TV a budu rád, když i se kouknete na můj Instagram Dominic Art. Věnuju se artům v této době, vlastně za arty už se platí, protože už maluju 6 let a myslím si, že už je úroveň na to, abych si mohl nějakou cenu dovolit. Co na tom stojí nejvíce, rozhodně čas, protože já u některého artu třeba strávím jako 5 hodin bez prdele. Takže kdo chcete, stačí napsat do komentářů, domluvíme se osobně, může mi přes mail, můj e-mail máte na webu, web máte v popisku. Já budu rád za like, odběr, či sdílení, či dislike. A mějte se. Takže tohle natáčím jako poslední část dokumentu. A je to točení těsně před událostí, která pravděpodobně změní všechno, everything. Jak řekl Thanos, všechno.
A já bych si o tom chtěl popovídat víc, nechci mluvit o té události, ale co mi vlastně došlo. Život je kurva obtížná věc. Mám za sebou téměř 18 let života, který byl naprosto nepředvídatelný. Nevěděl jsem, do čeho jdu nikdy. A přes ty překážky jsem se nějak přenes, aniž by mě to nějak víc změnilo. Jenže teď po té poslední události chci tímto říct prostě, že tu ten dokument vám má dát realitu toho života, který vás čeká. Má vám dát ponaučení, jistý ponaučení. A tohle je to nejdůležitější ponaučení. Život není ani dobrý a není ani zlej. Je to mezi. V jedné části života se budete cítit výborně. V druhé zažijete ty největší sračky v životě, který vás čekají. Život je definice lásky, utrpení, strachu, radosti, agrese a především reality. Realita není, že budete mít celý život krásně poskládaný a bum, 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 bum. Ne. Tady bude jedna blbá překážka. Hned za ní bude třeba 10 dalších. Budete mít jeden dobrý moment, bude 10 dalších. Další jeden moment, 10 dalších. Ale potom přijde třeba část, která bude takhle dlouhá a ta bude dobrá. Tímto vlastně chci říct, že to, co bylo do tohoto konce dokumentu, je ta část života, že oficiálně říkám, že jsem prožil zhruba dobrýho takhle a zhruba zlýho takhle. Proč? Protože je to realita. Nikdo se s vámi nebude srát víc než život. Ale vy se musíte postavit, praštit, jo. I když vám dala další ránu, zase se zvednou další. A ten svůj finální cíl, co máte dokončit. Potom se můžete od života nechat praštit a už se nemusíte zvedat. To, jestli se znova zvednete, už je jenom na vás. A lidi se nedělí na dobrý a zlý. Dělí se na to, jaký chtějí být. Někdo z vás si zvolil, že bude dobrý, tak je dobrý. Někdo z vás si zvolil, že je zlej, tak je zlej. A někdo jako já si zvolil, že bude takzvaně, jaký je to správný slovo? Budem vedený realitou, která je ta pravá. Vydáš se dobrou cestou? Výborně. Kde skončíš? Stejně skončíš tady. Vydáš se zlou cestou? Stejně skončíš tady. Vydáš se ani ne jednou a zůstaneš takovej, jaký ty si zvolíš. To už je jenom na tobě a osudu.
To je další ponaučení a poslední ponaučení tuto dokumentu je. Všichni lidi, mý fanoušci, i vy na slavnostní premiéře, jste dobrý lidé a proto jsem si vás zvolil. A myslím si, že jste se nevydali ani touhle cestou, ale vydali jste se svou originalitou. Bohužel nemůžu tohle určit u fanoušků, ale u těch lidí, co jsem si zvolil. Nějaký finální slovo? Můžeme se děsit. Můžeme utíkat. Můžeme být dobří. Můžeme být zlí. Ale osud, ten nás stejně vždycky všechny do jednoho dostane. Tohle je moje finální slovo. A teď začíná nová éra mýho života. Tento dokument ukazuje, že život není ani dobro, ani zlo, ale realita.